abych se s vámi jako prezident rozloučil. Velmoci určili, že bude proveden odsun. Soudruh Stalin jako vždy, jako vždy. V Moskvě jsme si byli zajedno. A najednou tam jako přijel tank. My lidi kráglovat nebudeme, ale ani kríglovat našu společnost. No a v tom přišel ten Čalf. Dobrý den, vážení posluchači, vítáme vás u nového podcastu Paměti národa. Já nejdříve musím říct několik slov k tomu, proč jsme se odhodlali začít natáčet náš podcast. My jsme si mysleli, že podcast je taková móda, ke které se nikdy nesnížíme a že to nepotřebujeme něco takového dělat, protože nám přišlo, že svolávání našich seminářů, přednášek a besed stačí, ale najednou přišla pandemie COVID-19 a my jsme najednou se setkávat nemohli a k tomu jsme ještě zjistili, že kdo nemá podcast, jakoby ani nebyl. A tak jsme si řekli, že přeci jenom obětujeme něco ze své důstojnosti a pokusíme se přiblížit se našim podporovatelům a častým návštěvníkům a přátelům Paměti národa a že takový podcast natočíme. A domluvili jsme se s Jindrou Šídlem, že se pokusíme udělat něco, co by vás mohlo bavit a zajímat. Já se jmenuji Jan Dobrovský, jsem předseda Kolegia Paměti národa. Vítám tady... Mě. Děkuju za uvítání. Já se jmenuji Jindřich Šídlo, jsem novinář a protože jako jeden z mála novinářů a zejména jeden z mála novinářů Seznamu Zprávy, kde pracuji, nemám svůj podcast, zřejmě z důvodu, že tomu málo kdo rozumí, tedy mě, myslím, tak jsem rád, že jsem byl k tomuhle projektu přizván a budu tady dělat kolegovi Dobrovského, takového sparring partnera. Já si myslím, že ti ten podcast nedali, protože ti právě rozumí všichni až moc dobře a že tím pádem si velká konkurence pro všechny ostatní. Ne, tak to určitě není, ale jsem rád, že si tady pohovoříme. Snad to bude zajímat někoho jiného než nás dva a ti, co sedí ve ži, kteří to mají povinně. My jsme chvíli přemýšleli o tom, jaké téma zvolíme pro náš první rozhovor a ono přišlo samo. Přišlo samo prostřednictvím oznámení našeho premiéra s ministrem vnitra o tom, že ve Vrběticích vybuchl sklad za příčiněním agentů ruské zpravodajské vojenské služby GRU a následně posléze týdenním čekáním na vyjádření našeho prezidenta republiky, který v neděli nesklamal naše očekávání. A tak jsme si řekli, že to téma je vlastně na snadě a že nic důležitějšího než tato událost se za poslední dobu nestala, zvláště v roce, ve kterém budeme my dva minimálně oslavovat 30. výročí odsunu sovětských vojsk po 20-leté okupaci Československa. Tohle je, jestli můžu, já totiž tohleto výročí slavím už od loňska, jo, protože, a to permanentně, protože já pocházím z Turnova a Turnov bylo, nebo je město, které bylo postiženo jaksi z přítomností sovětských vojsk, to je 15-tisícový krásný město v Českém ráji, kam teda bylo posléze přiděleno 3000 sovětských vojáků. Já jsem jako své dětství strávil tím, že jsem koukal na sovětský vojáky. Nicméně chci říct, že Turnov bylo jedno z prvních měst, odkud totiž sovětský vojska odtáhli. 1990. Ty jsi prostě klikař. Já jsem klikař. Já si dokonce ještě pamatuju jejich poslední pochod na den vítězství 9. května 1990. Ještě jako táhli tím Turnovem, ale jako položit věnce v pořádku. A pak odešli. A já jsem pyšnej proto, protože Turnov je jedno z prvních měst a protože Turnov je jedno z mála měst, kde si to ty lidi jako připomínají aktivně. Tam je tak jako máš památný dny a státní svátky jako z země, ano. Tak Turnov má svůj památný den odchodu sovětských vojsk na konci května. A já jeden z nejintenzivnějších zážitků, ne že by to byl nejlepší koncert, který jsem viděl kdy v životě, to jsem asi viděl i lepší, ale a to se teď budeme připomínat v tom červnu, bylo v červnu 91, kdy tady odcházel ten poslední sovětský voják generál Vorobjev. Michal Kocáb měl koncert ve sportovní hale a pak vyprovázel toho Vorobjeva symbolicky a hrál tam na jednom ze svých posledních vystoupení v životě Frank Zappa. You already know it, but this is just the beginning. Já jsem na rozdíl od tebe dítětem okupace. Já jsem totiž, ono záleží na tom, co si z dětství pamatuješ, jak silný ten zážitek byl. Ono totiž nejde o to, jestli zážitek je dobrý, hlavně když je silný. A já jsem zažil tu okupaci v Moskvě, když mi bylo 8. Bylo to ve mně strašně silně zakořit a ten zážitek toho, že se ráno probudíš a všichni kolem tebe pláčou a ty jsi v zemi okupantů a říkají ti, že jejich armáda okupovala tu zemi naší, do které je daleko a ty ani nevíš, jestli se do ní někdy vrátíš, protože je ti 8.
tak to je jako vlastně silná emoce, která v tobě zůstane. A když mi bylo asi 13, tak mě tatínek přinesl číst Dostojevského. Vůbec jsem na to nebyl připravený. A říkal, aby si věděl, že ty Rusové mají taky lepší stránku. Hmm. Takže já jsem si přečet Dostojevského ve 13 a vůbec jsem nechápal, co tím lepší stránkou, co tou lepší stránkou myslí. Já jsem teďka, když jsem se na to chystal, nebo jsem se o tom jako přemýšlel, tak jsem si říkal, jako, který jsou ty klíčové body těch let. Jo. A kromě vlastně pádu Jakeše, zrušení vedoucí úlohy první nekomunistické vlády a svobodných voleb, je tohle fakt jako jeden z pěti nejdůležitějších bodů. A na tom koncertě, o kterém mluvím, tehdy Kocáb řekl, a mně to tehdy přišlo, že jo, já jsem byl 19-letý, ani ne, ještě 18-letý, prostě chyták, který rozuměl všem, jak jsem se tam tak vysmíl, on říkal, ale teď jsme svobodní. A myslím, že jsme si to uvědomili dva měsíce poté, kdy v Rusku, no v Sovětském svazu tehdy ještě, protože to byl ještě Sovětský svaz, už sice končící, ale byl, vypuknul ten puč. To se tehdy Jarda Šedivý s mým tátou dostali do úkolu, který vypadal, že je neproveditelný. Hmm. A pustili se do toho s vervou a nakonec se jim to podařilo přes veškeré peripetie toho, že Rusové vůbec nebyli připraveni na to ubytovat například to množství vojáků, který neměli kam dát. Ty desítky tisíc lidí neměli doma bydlení například. A mysleli si, že budou odsouvat tu armádu, že budou odsouvat několik let. Dokonce možná, že to bylo naplánováno až na 10 nebo tak něco. Já už jsem to zapomněl trošku, jak přesně to bylo. Každopádně ta okupace byla trauma, který bylo vlastně jako druhým traumatem po tom, co v roce 1938 bylo nejdříve mobilizovány české ozbrojené síly a posléze za několik dní byla mobilizace odvolána. Bylo to podobné trauma. Jo? Někdo nás znásilňuje. Ale nakonec to skončilo normalizací, která přinesla takovou zkušenost, která byla zvláštní. Už ty vojska tady jenom byly a nevytvářely teror. Hmm. A ten národ se normalizoval, to znamená, podvolil se moci strany a jejího represivního aparátu zcela dobrovolně a sám. To, že mě vlastně do těch 15 nebyl nikdo schopný vysvětlit, ani ochotný z té hodiny moc, než pochopili, že jsem na to možná zelej to pochopit, jako co tady dělají. Jo. Ano. Jo. Vlastně je toho trochu jako symptomem. Jo. A já říkám, já jsem na ně koukal, my jsme s těma klukama chodili hrát v Turnově fotbal, s náma chodili hrát sovětský kluci, já nevím, jestli to byli Rusové, nebo jaký byly národnosti, že, jo, že tam byly jako ze všech těch. Mimochodem, v tom Turnově se přijel v roce 2000, tuším, 13 nebo 14, omluvit kluk, který tam sloužil, byl to Litevec teda samozřejmě. A my jsme chodili hrát s těma klukama fotbal a teď jsme jako viděli, že to město, který s nima tak jako soužilo, občas s nima jako obchodovali některý lidi, pomáhali jim víc, mí, nesnášeli, teď jim tam vybuchla prostě v roce 83 raketová základna, nikdo neví, co tam dodnes bouchlo, tak oni na nás tak jako koukali, co si s těma rusákama, omlouvám se, ten výraz jeho běžně nepoužíváme, takhle se tam mluvilo, jako, co si s těma rusákama vlastně jako hrajete. A my jsme tehdy jako byli nevinní, my jsme si hráli s našima vestevníkama fotbal. Jo. Oni s nima žili jako 20 let, tam už tehdy skoro, a nebyli nám to schopní a ochotní, já jim to nezazlívám, ale prostě vysvětlit. Jo. No, takže na to odpovídáš. Vlastně já jsem neřekl to B, protože jsem si řekl, že nechám ti tu historku. Já jsem hodnej totiž, jo. Kolegiální. Samozřejmě, že to není jen tak, že by se národ sám podvolil. To je přece jenom vlastně trochu blábol revizionistických historiků. Jo. Hmm. Národy se nepodvolují sami od sebe, ale na základě nějaký zprostředkovaný zkušenosti anebo zkušenosti nesprostředkovaný. Zprostředkovaná byla minulost Sovětského svazu, jeho chování se předválečný ve 30. letech na Ukrajině. Miliony mrtvých Ukrajinců vyvražděných hladomorem zcela cílevědomně vedeným proto, aby národ byl zlikvidován. Transporty národů přes celý území Sovětského svazu, posléze miliony mrtvých před koncem paktu Ribbentrop-Molotov, kde zahynuli miliony lidí jenom proto, že se rozhodli ke krutovládě vůči vlastním obyvatelům například. A posléze osvobození, kde český národ opravdu vítal osvobozeneckou rudou armádu, jako ty, kteří přinesli svobodu, ale ve skutečnosti potom přišlo jakýsi podezření, jestli náhodou to není nová poroba a jestli nám nepřinášejí nějaký jiný druh podřízenosti.
potom ty národy, když na ně chvíli míříš a potom tu zbraň zase schováš, ale jsi přítomen s tou zbraní, tak vytváří samozřejmě pocit, že se přesto nedá vyhrát, nedá přesto přenést. A teď přišel ten rok 90. A já si z toho, nevím, jestli si to neidealizuju, ale vím, že jsem dokonce o tom třeba četl zajímavý texty, a teď se budeš divit, Miloše Zemana, jo, z jara 90. O tom, jak ta země jako zvládá ty sovětský vojáky. Mimochodem, já mám docela občas problém, jako se, abych byl korektní a říkal sovětský vojáky. Já se přiznám, že mám jako tendenci říkat Rusy, ale oni to nebyli jenom Rusové. Že jo? To no byli to vojáci všech zemí Varšavské smlouvy. Vše, jasně, původně, ale jako ono se to dneska, k tomu možná se k tomu dostaneme, jakoby, jak se to zaměňuje. Jo, ale že na tom jaře 90 vlastně jakoby to Česko důstojně slavilo 45. výročí konce druhé světové války, jo, a zároveň jako vyprovázelo ty sovětský vojska. Jo? To byl jako zajímavý moment. Jo? A byly místa, kde jako jediný věnec k pomníku sovětských vojáků, což ty kluci, to byly ty, kteří jako fakt přinesli tu svobodu, jako, nebo přinesli to osvobození a nevybírali se, jestli sem půjdou, tak jako byly místa, kde jediný věnce byly od občanského fóra. Tamnějšího. Jo? A ten možná jakoby tohle už je... Teď můžeme jako vzpomínat spolu nostalgicky, jaký to bylo ten 91. a tak, a jak to bylo super. Je, jo. Ale vlastně, jestli bychom se měli dostat jako dál, jo, protože já z toho, co jsem teď zažil ten minulý týden, abych se vrátil z roku 91, což mi vždycky dělá potíže jako do současnosti, jsem to srovnával jako v oslavě 30. výročí, samozřejmě ironicky, a že vlastně to, co jsem zažil, je jako podobně důležitý. Je to logisticky mnohem jednodušší, jako odstěhovat 18 nebo kolik 40 sovětských, ruských tentokrát už v úvozovkách diplomatů nebo špionů. A že vlastně jako ten krok byl jako v podstatě skoro stejně sebevědomý. Jo. A přitom je banální, jako jak jsme se dostali do chvíle, kdy jako tohle bereme jako... Jako hrdinství. No, jako hrdinství, jako něco, když si skoro řekneme, ale ten Babiš vlastně jako... Hele, ano. Sice je to bývalý jako agent státní bezpečnosti, kde ale... Kde se to v něm vzalo? Jo? No, že, no. Kde se to v něm vzalo? To a, je a kde my jsme se vzali v situaci, kde jsme to museli udělat? Nebo kdy to ten Babiš musel, jako i ten Babiš, kdy to musel udělat? No, ten okamžik byl překvapivý z toho důvodu, že to by asi opravdu málo koho napadlo, že zrovna tenhle muž bez názoru na cokoliv by si něco takového vlastně připustil vůbec, že by mohl něco takového udělat. Ta situace zřejmě byla nevyhnutelná. Mimochodem, a mám takovou teorii krátkou, že my jsme tehdy žili takový život šampionů. Jo? Havel jezdil po světě, všude slavný, vysvobodili jsme sovětskou armádu, jsme se rozloučili, vyprovodili, potom jsme se rozdělili s těma Slovákama, jsme byli ty šampioni toho regionu, všeho. Že? Moc jsme si něčeho jako kolem nevšímali. A vlastně jsme si jako nevšimli, jak se to Rusko mění. Jo? A já jsem mimochodem zažil za celou svou žurnalistickou kariéru asi tři případy, kdy si majitelé přáli, co máme napsat. A nejsilnější to bylo na jaře roku 2000. Kdy nastoupil Putin a do respektu zavolal Karel Schwarzenberg a řekl, že chce článek velký o Putinovi, že by si přál přečíst. Nikdo nechápali, proč, že tam tehdy ten Jelcin jako střídal jednoho toho premiéra a pak vybral nějakýho tadyhle KGBáka z Petrohradu. A jeho knížecí jasnost, jo, Karel Schwarzenberg tehdy říkal, to je ten moment, jako, teď jako toho chlapa musíte... To. A tam se to, když jsme se to nedovedli představit, co bude, začal nějak jakoby lámat. A zatímco my jsme si prostě splnili svoje jako domácí úkoly a sny, vstoupili jsme do NATO, do Evropské unie, tak jako to Rusko najednou jako s tím Putinem chytlo, jako teprve, oni se začali dělat ty úkoly, jako s čím budou znova. Ale když jsi zmínil toho Karla Schwarzenberga, tak on ten zlom zaznamenal i u toho Miloše Zemana dostatečně včas. Jo. Hmm. Já jsem si teda o Milošovi Zemanovi nedělal žádný iluze od doby Bamberku. Když jsem zjistil, jasně, že byl schopen nabízet za peníze pro sponzory místa ve vládě, tak mě bylo jasný, že s tímhle člověkem si ještě užijeme hodně legrace. A posledně přišla kauza Olovo například, která už mě utvrdila v tom, že žádný metody nejsou zakázaný. Tak v té době kolem kauzy Olovo říkal Karel Schwarzenberg, že toho muže si nebude na západě nikdo vážit, ale protože jeho ego to neunese, bude tlačit zemi na východ. Svou politiku, že bude tlačit na východ. A myslím, že tenkrát odhad to jako diagnózu. Ublížený ega jsou obecně vlastně strašně jako silný, když je to někdo, kdo má ten tah na bránu a kdo chce být vůdcem. A když to ego trpí,
tak trpí i ta země. Podívej se na vystoupení Václava Klause například, který taky trpí tím mindrákem vůči Václavu Havlovi. Vždycky jim trpěl, léta jim trpěl a ty historky těch jejich společných třenic jsou vlastně jenom závislí na tom, že toho Havla v cizině uctívali jako autoritu a jeho si nikdo nevšiml. Honzo, jo, to máš asi pravdu, to je pravda, ale teď jsem minulý týden si to hledal. Ještě v roce 2008, kdy Rusko mělo dojem, že může mluvit, a taky mluvilo, snažilo se to ovlivnit do stavby radarů v Brdech. Jo, tak ještě tehdy Václav Klaus přijel do Moskvy a řekl, do toho vám nic není. To je naše věc, jo, je to naše dělo. Jo, starejte se o sebe, to je naše. Tehdy Václav Klaus je okay, na úrovni těma výrokama SPD dneska zhruba, nebo na stejném levelu. Ano. Tak ještě tehdy. A tehdy já si myslím, že mimochodem o tom bylo Zemanově a té partě kolem o její náklonosti na východ mluvil Ruml už v 96. roce, předtím varoval Václava Havla a Havel ho s tím vyhodil. Jo, není paranoidní. Ale já si myslím, že ten vztah k Rusku, který postupně jakoby se změnil až do této chvíle absurdní, že jsme vlastně jako rádi, že tato země se zachovala a její vláda, byť byste od ní nečekal, vlastně jako vláda suverénní země vůči velmoci, jako navíc velmoci, která nás zavedla na třetí místo žebříčku nepřátelských zemí. Já myslím, že to je hezký úspěch. Já to považuji před, před pobaltskýma zeměma. Za Polskem si samozřejmě, ale před pobaltskýma zeměma, Finskem, jako to je velký úspěch. Ale myslím, že se to začalo lámat někde kolem toho radaru. První velký úspěch Ruska tady. Který je strašně namasál. Jo, velmi podstatný úspěch. Velmi podstatný. Po dlouhý době, kdy my jsme tam vyhnali, jo, ten, a možná jako říct, že Rusko jistě není Sovětský svaz, ale byl to Putin, kdo řekl, že rozpad Sovětského svazu byl největší geopolitickou katastrofou úspěch, a navazuje. Ten úspěch mohli zaznamenat jenom proto, že naši spojenci se k té věci postavili trochu rozpačitě, to si řekněme, myslím, že to je jako eufemismus rozpačitě, a že naše vláda byla jaksi, abych jen moc nehanil, tak dezorientovaná. A pak ty aktivistické hlasy těch, kteří říkali, těch antimilitaristů, těch pacifistů, říkali, že teda žádní vojáci tu nemají být, že vlastně totéž už jsme jednou zažili, že jsme tu sovětskou armádu a ty vojska Varšavské smlouvy odsaď už odvezli, a že teda už tu žádný vojáky zase nechceme. Jako kdyby cestou k všeobecnému míru bylo objímání se. Jo? To Obama přišel s tou teorií, že uděláme ten reset a budeme na sebe hodný a budeme si říkat, že jsme prýma kluci a holky a že se kamarádíme spolu. A nějak zapomněli na to, že historicky se nikdy mír žádným objímáním nezařídil. Jo. Mír se dá zařídit jenom klackem, což se ukazuje teďko v našem případě tady, myslím, mírou bohatou a vrchovatou. A že bez toho, když nemáš tu odvahu ten klacek vzít do ruky, tak si nikdy nevydobídeš žádný respekt, který by vedl k tomu, že se s tebou o tom bude někdo vůbec bavit. A že ta příležitost, kterou my jsme teďko dostali, byla vlastně jako fenomenální. To, co říkáš o tom svým pocitu, že vlastně najednou jako bychom se zase trošku nadechli a získali nějakou sebedůvěru větší, tak mně to tak připadalo. Až do toho prezidentova projevu. Ale tohle je přece jakoby ta věc, která v tom je jako zajímavá. Jo? Jako máme evidentně proruskýho prezidenta. Druhý volební období byl zvolený s tím, že všichni věděli, že to je proruský prezident. To první ještě možná v tom roce 2013 rozhodovali i jiné věci, rozpad politiky, který už tehdy byl nastartovaný, jo, Zeman jako nejsilnější, paradoxně ten Karel Schwarzenberg, jakoby, který byl asi nejvíc porazitelný kandidát, byť byl symbolem toho tý havlovský, ale ta tím definitivně skončila. Jo, ale ještě v roce 2014 se ten Zeman tvářil, že ten Krym je, že mu to připomíná tu okupaci Československa, že to je nepřijatelný a že musíme to Rusko zastrašit. Jo. O 4 roky později, na začátku druhého mandátu už teda, mluvil o, nebo byl ochotný prostě té Moskvě přinést jako důkaz, že se tady vyrábí, nebo ne důkazy, řeči, že se tady vyrábí novičok. Jo. Přitom, ale když se podíváš na tu českou politiku jako celek a Zeman vyhrál z 51% ten druhý mandát, tady není na té české politické scéně generálně jako 51% pro moskevský síly. Ano. Jo, tohle je jako naopak, vždycky si to můžeme tipnout. Bude to SPD, komunisti, což je fascinující, protože jako Rusko je režim, který kašle na chudý, je to brutálně asociální režim. Je to opak Sovětského svazu v tom smyslu. Je to brutálně asociální režim, ale oni jsou k tomu prostě nějak fixovaní. Tak SPD, komunisti a Trikolor, já si ještě v poslední době si vždycky tak říkám, že ty budou stát na té stejné straně jako tyhle tři. Ale všechny ty ostatní strany, včetně i toho ANO, se jako hlásej přece k trochu jako jiný světový straně.
Jo? A přesto to ten Zeman zválcoval. Jo? Takže my vlastně dneska se jako divíme, že země, která se jako teoreticky hlásí k NATO a k celý té cestě na západ, jakože se dokázali postavit jednomu jako přímo zvolenému prezidentovi, který jako... No, to je právě ten paradox té věci, je, že jako bychom najednou považovali za hrdinství přihlásit se k našemu politickému směru, který je naší doktrínou. Jo. Ruská federace má ve své obranné doktríně napsáno, že my jako součást NATO jsme jejich nepřítel. To je tam doslova napsáno. A jsme překvapeni, že na našem území mohou vykonat teroristický čin. Oni to dělají, protože pořád mají pocit, že jsme trochu jejich kolonie a že vlastně jsme tak na chviličku odpadlíci, ale současně máme toho Zemana, který jim nabíjí tu jejich propagandu už mnoho let. Sám jste řekl, že to začalo to novičokem, skončilo to teďko Vrběticema. Když se od novičoku až poteď podíváš na ruská média, tak vlastně nevěděli, co říkat do té doby, než to Zeman neřekl za ně. Od toho okamžiku najednou mají teprve argumentáři. A neposlali mu to, on to přečet a oni to teď opakují. No já, jako, jestli má Zeman dvě vyšetřovací verze o tom, jakým způsobem došlo k výbuchu ve Vrběticích, tak my můžeme spekulovat o dvou vyšetřovacích verzích, proč to ten Zeman dělá. Já říkám, že to je jeho zraněný ego, ale myslím si, že to nestačí, když je člověk prezidentem země a byl premiérem vlády v té zemi a je dlouholetým politikem, tak vlastně překročit určitou hranici, která smrdí vlastizradou, je něco, co buď znamená demenci, nebo nějakou duševní nemoc, anebo je to kšeft. Já si neodvážím samozřejmě vůbec mluvit o duševním zdraví prezidenta republiky, ale ta druhá varianta Já říkám, že jsou dvě vyšetřovací verze. Jo, jasně. Já se za žádnou z nich, nechci vzbuzovat žádnou hysterii, mluvím o tom po týdnu přemýšlení. Jasně, mluvil jsem s řadou lidí. Jsem z řadu odborníků a ty říkají, že jsou dvě vyšetřující verze. Jedna je ta a druhá je ona. A říkám si tak, jak se s tím teďko ten národ popasuje a kdo to tedy vyšetří, protože my ani jeden nejsme velitelé ozbrojených sil také policie, jak říká prezident, abychom je pověřili tím, že budou vyšetřovat, která ta verze je platná. My jsme oslovili spisovatele Jiřího Padevěta, který se zabývá historií. Mě to strašně baví, co on dělá, to je skvělá práce. Zeptali jsme se ho na několik otázek, které se týkají právě toho ruskýho a sovětského vlivu na utváření nebo znetváření sebevědomí českého a československého národa v minulosti. Tak je možná pravá chvíle si to teď pustit. Já si myslím, že Češi, Moravané, Slezané byli vždycky ve vztahu k Rusku rozpolceni, protože Rusko samo je rozpolcené. Ten vztah náš je samozřejmě dán tím, co Rusko produkuje. A Rusko produkuje na jedné straně Dostojevského, Šostakoviče, na druhé straně produkuje gulagy a genocidu. Takže jako je těžké k něčemu takovému, k takovému útvaru, ať už se zrovna jmenuje Sovětský svaz nebo Sovětské Rusko nebo Ruská federace, tak je těžké asi jako zaujmout nějaké jednoznačné stanovisko. Takže to platí i pro politickou reprezentaci? Já se domnívám, že ano, protože jako nejsem součástí politické reprezentace, ale myslím si, že i politik, který samozřejmě není kolaborantem, jako jsou politici z SPD nebo KSČM, podle mého názoru v tuto chvíli, tak dokáže to Rusko vnímat jednak jako zemi, samozřejmě plnou přírodních krás, jako zemi plnou úžasné kultury, ale taky jako zemi, která vládne svým obyvatelům tvrdou rukou, jako zemi, kde jsou vražděni novináři, jako zemi, kde jsou opoziční politici zavíráni do kriminálu. Z toho, co já vidím v médiích, z toho, co slyším od Rusů, tak se domnívám, že část ruské společnosti si tu změnu velmi přeje. Ale otázka je, jak ta část je velká a jak dokáže čelit tomu obrovskému represivnímu aparátu. Ono, jako já myslím, že to je naprosto jednoznačné, jak si dělejte něco se zemí, které vládne bývalý důstojník KGB. Neustále se vracíme k těm bolavým bodům naší historie. Proč se z ní zároveň tak málo jsme schopni poučit? Já se domnívám, že zase těžko brát českou společnost jako nějaký monolit. Já si myslím, že spousta lidí je z historie poučena nebo alespoň vnímá, co se stalo, vnímá, co jsme zase jako obyvatelé
toho areálu, který se dneska jmenuje Česká republika, udělali pozitivního v moderní historii, vnímá, co jsme udělali špatně. Já to třeba vidím na jaksi společenském vnímání vyhnání českých a moravských Němců, které se podle mého názoru od 90. let, tedy po těch 40 letech komunistického mlčení, velmi změnilo. A proč se nedokážeme poučit? No, protože lidé prostě jsou nepoučitelní. Lidé budou do nekonečna opakovat své chyby a já se dokonce obávám, že ty chyby budou jaksi ne zmnožovat, ale ty chyby budou důraznější. Jiří Padivět říká, že rozpolcená česká společnost vůči Rusům a ruskému vlivu tady je, protože je rozpolcený to Rusko. To Rusko je teď rozpolcenější než dřív. Je to pravda. Jo. Jedním z rizik toho, že bychom mohli například Rusko izolovat z toho vlivu na nás, je, že to odnese zcela ta ruská opozice. Rusku je opravdu diktatura a myšlenky Timothyho Snydera například jsou takový, že je to fašismus. On říká dokonce nejhrubšího zrna. Teďko jsem četl skvělou knižku Madeleine Albrightové, která se jmenuje Fašismus. A ona říká, že to slovo se nadužívá, ale že v tomhle případě je zcela oprávněný. Ta země je zcela prostá, jakýkoliv demokracie. Všechno je to sešroubováno, sešněrováno. Média nemají žádnou svobodu. Když tam nějaký médium svobodu má, tak jenom proto, aby mohli říkat, že mají svobodné médium, ale ve skutečnosti svobodný není. Opozice je zatýkaná jenom, když řekne, že by chtěla jít na demonstraci, trávějí svoje opoziční předáky, házejí je z mostu, vraždějí novináře. Mimochodem, jako některý média ruský stojí jako za pozornost a za podporu, teda mimochodem. Televize Došť je jako úžasný kanál vlastně, jo, to, co dělají. No to uvidíme, jako, jak rychle dostane přes držku. Jo, je obdivuhodný, jo, že jo, jako Echo Moskvy z jeho času, jo, jako I v temné zemi žijí světlí lidé. Vždycky si připomínat, no, v tom Rusku jich není málo. Obrovská spousta. Obrovský množství. Jedinečných tak. Lidí. Tu zemi mám rád a strašně se mi líbí její chudej venkov a takový jako zemitej a přirozený život lidí, kteří žijou z ruky do úst a nemají tu naší západní takovou dekadentní rozežranost. Ve mně to vyvolává určitý sentimenty mýho dětství, který jsem trávil v zemědělství a romantizuju si to. Ale to Rusko neposkytuje nic z toho, na co jsme si dneska zvykli. Na velký západní přepych a na způsob života, který vlastně v tom Rusku ani nevědí, jak vypadá, na to, aby po něm toužili. Já si jenom nejsem jistý, jestli to je tak, jakože opravdu jako generálně v této zemi platí, že žijeme v západním luxusu. No, jako já si to o sobě uvědomuji, ty určitě taky, ale já myslím, že ono, jako by to pomoskevský minimálně tolerance, ale spíš možná i náklonost, je asi daná i prostě tím, že velká část lidí, která i před těma 30 lety jako mávala těm Rusům na rozloučenou, sovětským vojskům na rozloučenou s tím, že už je nikdy nechce vidět a byla to jako tu tečku. Tak jako to zklamání je fakt po těch 30 letech velmi silný u části lidí, jo? Protože nežijou v tom západním luxusu. Mají pocit v té Evropské unii slabších, chudejch, někdo to v nich podporuje samozřejmě. Ano. Takových těch jako toho východního ksindlu, což se mimochodem pojevuje v mnoha různých situacích od Slávě PH v Glasgow až prostě po rozdělování vakcín. A to Rusko v tomhle tom sice umí. Jo. Tak jako když Zeman nedostal pozvánku do Bílého domu, kde mimochodem byl jako předseda vlády ještě před 20 lety, no tak jako oni ho vždycky do té Soči pozvou nebo někam. Ale Jindro, protože ty Vrbětice bylo to nejmenší, co tady mohli ty ruský agenti udělat. Ta jejich práce cílevědomá a letitá, nejpozději od doby Obamova resetu, kdy najednou ta politika objímání jakoby jim dala prostor, protože vymizely zpravodajské služby a skončila ta neustálá kontrola toho, co oni tady dělali, tak se pustili do toho trollingu a do vytváření chaosu. Putinovi bude letos 69, jo. U moci je 20 let, on tam je pátýho amerického prezidenta zažívá. Jo? To myslím, že je jako na úrovni běžně. Jo? A teď jako nikdo neví, nebo ví to někdo, co jako bude po Putinovi a kdy bude po Putinovi. Spekuluje o tom určitě skoro každý Rus. No. Ale každý Rus nakonec skončí u toho, že tu ještě nějakou dobu vydrží a do té doby to nebudeme řešit. Protože to řešení ani nemá. Hele, mluvili jsme o tom našem prezidentovi a ten mi to jednou říkal mně osobně při jednom setkání. Když někdo zabije několik lidí, je vrah a je odsouzen na doživotí nebo popraven. Když někdo zabije miliony lidí,
stane se národním hrdinou. To je přece Stalinová role například, jo? Nebo Gottwaldova třeba. Jo? Ty lidi jsou odsouzeni, demaskováni a stejně je obrovská spousta lidí, kteří je považují za hrdiny a za někoho, ke komu je třeba se vrátit a postavit znovu jejich sochy. Například Libor Dvořák teďko psal o tom, že se vedla velmi drsná debata o tom, že se má vrátit socha Dzeržinského na jedno ruský náměstí moskevský a že kvůli tomu vyhlásili referendum a že ten Dzeržinský prohrál jenom o jednotky procent. Vrah, který založil Čeku, nejodpornější bolševickou tajnou policii, která vraždila lidi v černých vozech, kterým se říkalo Černý havran, a dusili je tam kysličníkem uhelnatým, ztráceli se lidi z rodiny, už se nikdy neobjevili, odvážili je do gulagů. Mimochodem tenhle vynález potom převzal Hitler s velkou láskou a z pracovních táborů potom předělali je na tábory likvidační, zatímco v gulazích se lidi likvidovali prací. To jsou úrazy, které pro ty národy jsou jako velmi špatně léčitelný. A když my jsme si po 40 letech tady komunistický nadvlády a 20-letý okupaci ruskýma vojskama nevěděli rady, co s tou svobodou máme vlastně dělat, a možná do dneška to ani nevíme, tak co mají dělat ty lidi v Rusku, když to zažívají od říjnové revoluce. To je přece jako strašlivá situace. To jo, tak nějaký nádech té svobody tam přece jenom asi v těch 90. letech byl. Problém je, že většinou je to spojený opravdu spíš jako s chaosem a absolutním hospodářským propadem, což je něco, co my jsme tady nezažili v těch 90. letech, ať byly jakýkoliv. Já jsem jich velký fanoušek, takže k ním tak kriticky nebudu, ale no, to je možná i ta zkušenost Rusů. My jsme se naopak určitýho chaosu v 90. letech zbavili, protože ty poslední roky komunismu chaosem byly a byly chaosem proto, že se rozpadal ten Sovětský svaz a najednou ta politika věčnosti přestala fungovat, neboť si začali ty lidi uvědomovat, že to věčný asi nemusí být. A ne, že bychom si to byli připouštěli, protože jsme nebyli zase takový optimisti, i když někteří mezi námi optimisti byli, já teda určitě ne, ale něco tam nahlodávalo, že to nemusí být věčný. Ten chaos vyplývá taky právě z toho, že nemáme tušení, jak se věci mohou vyvinout, že se ztrácí autorita státu a že vlastně nemáme komu věřit. Víš, co si myslím, jak to skončí? Ono se tam nevyšetří. Jednak se nevyšetří ten případ nějak jako definitivně. Ten případ se nedostane před soud, protože nebude u pachatele před soudem. Ale je to nesmysl. Ten případ se nedá vyšetřit a nemůže se vyšetřit tak, aby si chytil někoho za ruku, měli ho fotografii podepsanou jeho krví. Tak. Jasně. To je nesmysl. Tadle ta tečka tohoto typu tam nebude. A myslím, že tam nebude ani jako dlouhý léta tečka vysvětlení chování toho prezidenta. Oni zjevně začali být nervózní, protože on má před sebou poslední dva roky prezident, jo, a ten úkol těch Dukovan tam je. A to teď doufejme prasklo, jo, jako z hlediska národní bezpečnosti je to... A už dlouho viditelně mluví, Dukovany a Rosatom jsou tématem té hradní party. Jasně, protože to je největší kšeft, který tady jakoby je, že jo, na co jiného se ještě může šáhnout, než na tyhle ty jako stovky miliard, který v tom mají být, jo. Ale ten projev prezidenta teda mimochodem opravdu byl z hlediska jako pravidel hybridní války úplně jako dokonalej. Že? Nevěřte ničemu, kdo ví, jak to bylo, nikdy se to nedovíte, mohlo to být všelijak. Je to pravidlo polopravdy, nic není horšího než polopravda. Lež je odhalitelná, polopravdu s tou můžeš troubit stokrát, i když ti budou analyzovat to, že tam lež je obsažená, no ale nějaká pravda v tom byla. A mimochodem, ale to je, ono je, to platí i z druhé strany, já jsem o tom teď mluvil se studentama a říkal jsem, jako na co vlastně, na čem zakládáme my víru v to, že jsme měli ruský diplomaty vyhostit a že se to tam seběhlo tak, jak nám je říkáno. Mimochodem Andrejem Babišem, kterýmu většinou nevěříme jako ani slovo ze správných důvodů, a Janem Hamáčkem. Jo? To je přece jako nějaká víra v instituce demokratického státu. Jo, jako případně ve spojence teda ještě asi v tomhle tom případě. Jo? Ale je to taky jako jenom nějaká důvěra, která jako je čím dál slabší v této zemi. Ve spravodajské válce nic jiného než důvěru vlastně nemáš. No, musíš si věřit, že musíš věřit tomu, že stát, jehož seš občanem, má nějaký nástroje, který nepřekročí nějakou míru. To, že ji překročí prezident, ještě neznamená, že ji překročí ty ostatní instituce. Když ji bude ten prezident překračovat často a pořád, tak ostatní instituce jí taky překročí. Jasně, a i kdyby ji nepřekročili, tak se stejně stanou a už se stala jako
to je přece téma, který je jako dost strašidelný, jako ta bezpečnostní informační služba, kontrarozvědka, aniž by se o to nějak jako aktivně snažila, tak pro část té země, vlastně pro velkou část, ať už to vnímá kladně nebo západně, se stala součástí politického boje. Ale on odejde z toho úřadu, pravděpodobně vysublimuje, jako nikdo o něm vlastně nebude nic moc slyšet. Teď ty osudy těch jeho nejbližších, na to jsem strašně zvědavý, já mám trojkeruksy, ale neodvážím tady říct, protože by to mohl slyšet někdo veřejně, jak ty tři nejbližší Minář, Nejedlý, Ovčáček dopadnou. A jakoby ta země se nadechne, jak když odešel Mečiar na Slovensku, jo? Jako, řekne, máme to za sebou, jo? Myslím, že takhle silnou jako personu směrem k tomu Rusku, to Rusko tady už další nemá. Já bych hrozně nechtěl, aby to bylo jako na Slovensku, už odešel Mečiar, tak po nějakým čase přišel Fico a po nějakým čase přišel Matovič. Ale mezi tím měli 8 let jako relativně zajímavýho vývoje. Ano, jo? To je pravda, to bych si rád dopřál. Já mám vlastně takovou optimistickou vizi na závěr pro tebe, jo. Ty si to pamatuješ, protože jsme o tom spolu nedávno mluvili. Když Miloš Zeman získal druhý mandát, tak v tom velkolepém večírku, v tom top hotelu s Alex Minářovou, Jaromírem Soukupem, s Nejedlým, řekl: toto, milí moji, je moje poslední politické vítězství. A za ním už nebude žádná politická porážka. Teď už nikdy neprohraje. Já si myslím, že on prohrává a že už to nezvrátí. Cítíš to stejně jako já? Takže tím asi bychom mohli skončit. Jak skončíme? Skončíme. Tak vám děkujeme za pozornost. Jsme rádi, že jste nás poslouchali. Příště si nás prosím najděte znovu. Naše další téma bude pravděpodobně chaos, podle toho, jak se na sebe tak koukáme. Nacházíme v takovém chaosu. A nebo nějaký úplně jiný téma. Ale budeme moc rádi, když nás budete znovu poslouchat. Mějte se moc hezky a nashledanou. Nashledanou. Děkujeme.